Druhá věc je, já dítě nenakojím, kdybych chtěl, jak bych chtěl. Tak jsem omezený v některých věcech, ale já mu můžu pak dát zase věci, které mu nedá hravost. Hravost dáváte hravost? No. No tak to je super. Já jsem dal až moc, jsou hraví pořád. Perfektní. Ale oni říkají, že muž je důležitý v tom, že když dělá ty takzvané blbosti s tím dítětem, jak to nazývají některé ženy, takový, co neznají tu psychologii dítěte, že to je důležitý pro rozvoj toho dítěte, pro jeho abstrakci, sebevědomí, to vyhazování do vejšky. No a to takový... dělám všechno já, to bych taky byla ráda, kdyby intelektuál vyhazoval. Váš manžel neháže? Neháže. Neháže, takže chlapi hážou většinou? Neháže, ale zase vaří, jo, tak ono je to... Ale vaří. Ale zase vaří, neháže, ale vaří. Hážu já a Matěj se třeba... Tak to máte dobrý, jestli on bude hážet pak chvilku a máte pokoj, ale on vaří. On vaří celý den, že jo? On dvakrát, třikrát za den hodí, ale on chudák, teda vy hodíte, ale on vaří. A on vaří všechny jídla, nebo jako... Jak všechny jídla? Jako, že obědy, snídaní, obědy, večeře? Ne, tak to máme rozdělený prostě. Jo. Když to je taková moderní rodina. No asi jo, já nevím, jak to berete, jako co je moderní rodina, já nevím. No ty moderní si to hlídají, pojem. Jako časy, kolik času každé. Ne, to si nehlídáme, my si to hlídáme tak, aby prostě od ty děti někdo obstaral a kdo zrovna může, tak je obstará. No ale tak 8, 6 a 2, tak to je krásný období. Bude to horší, tak ta nejstarší už chodí do školy, že jo? Ten nejstarší chodí do školy. No a jak se učí? Dobře, no tak to máte další úlevu. Jako učí se dobře, ale musíme trošičku u toho být my, protože by radši ještě prostě skákal po stromech a raději v lese. No to jsem byl já šel do školy, mámě volali denně, denně volali. No, já to chápu, že... to je moc na mě tam. No, prostě mě je jeho líto, že musí sedět u toho stolu, přitom by... raději někde běhal. No to jsem byl já, no. No já jsem si tam nosil hračky, oni mě to brali, ty učitele. Jsi byl takový hravý už tehdy, no. No tak já byl, měl dětskou duši, no. No, já byl jako infantilní. A kam jste to dotáhl, takže to je v pohodě. No, dotáhl jsem to až sem a ta duše mi zůstala. A tady sedíte už rád. No, ta duše mi... Ne, ale tak dobře, no a ta holčička se bude učit určitě líp než ty kluci. To tak bývá, no a bude mít zlobit. A moc nezlobí, ne, ten osmiletý. Spíš nechápe, ale ne, nezlobí. Chápe. Tak samozřejmě, když už jsou tři, tak... Ne, ale myslím ve škole. Jako. Ve škole moc nezlobí. No, ne, je tak fakt to máte dobrý. No. Je hodnej. No, takže si nemáte na co naříkat. No, ne, tak, nemám. No a trošku jste si teda musela dát pauzu, že jo, s tím třetím dítětem, od hraní a tak, ne? No, my jsme s tím třetím dítětem nějak vůbec nepočítali. My jsme měli dvě děti a říkali jsme si, to je tak akorát, protože jsme nezačali úplně brzy. Takže už nám táhlo na 40 a tak jsme si říkali, že to je fajn. To jsem já, jako... tohle dítě. No, přesně tak, dva kluci, mamince bylo 40. Taky mě vždycky říkali, no. Že já jsem první nechtěný dítě. Jako. Teda sourozenci mi to říkali. Jo. No. Tak to gratuluju, no, ale... Ale pak přišla ještě sestra, tím se to uzavřelo, jako. Tak to máme úplně stejně. No, nám taky přišla sestra, uzavřelo se to, museli jsme kupovat nový auto, protože už je to přesilovka, no. Už je to prostě 3 na 2. No ne, tak se říká, že už je pravá rodina. Já to taky tak cítím, mě se to líbí, že jsme tak, že takhle uzavřelo. Že dokud jsou dvě, tak se říká podívej ty a on, nebo ona a ty, a když jsou tři, tak už je bordel. Děti. No. Děti. A to je rodina. Jo. No. Jo. No tak to můžete být šťastná. No já jsem. No. No masa šla vařit ta voda, no. No právě. Jste vlastně byl jako konvice. Jo, jsem trošku pískal podle mě. No, ale to je zajímavé, to jsem nikdy neslyšel už jak zevnitř. No, to se dá, já jsem na mé teplotu, jako no. Jo. No. No tak ale dobře to dopadlo, že jo. No a tak vy hrajete i v divadle, ne? I v divadle hraju, no. Co hrajete v divadle? Městský hrajete, ne? No, tam jsem byl v angažmá 4 roky a teď tam dohrávám věci jako třeba Romeo a Julie, tam hraju Merkucia. No, což je super, protože na konci první půlky vlastně mě zabijou a pak mám volno. Že můžete jít domů. No, ne, domů nechodím, já vždycky chodím jen na ty děkovačky ještě. Jo. No, jasné. Ale je to dobrá role, ano, do půlky a pak je pokoj. Jo, já to mám moc rád. A pak ještě třeba Petra Pana, tam hraju kapitána Háka. To je taková jako rodinná inscenace, docela vtipná. Jo, no ale tak vy říkáte, že tam dohráváte, no tak neplánujete nic, že byste zkoušel? No v příští sezóně budu zkoušet nějaké věci v Národním divadle, no. A v Národním taky hrajete v něčem, ne? V Hamletovi, no, Laerta. Hamletovi. No, a zase tam budete něco zkoušet, nějakého mladíka. Asi jo, no, ke mně to tak sedí, takový mladík, no. No tak,
Mohl byste hrát i staříka, ale bylo by to divný. Já bych to jako asi zahrál, ale jo, to působí nepřirozeně pak. No a to, co vás baví, když jako byste si mohl vybrat s dovolením, tak co byste si tak dal? Jako myslíte přímo roli? Ne, buď žánr nebo roli, jak chcete. No, nějakou komedii bych si asi dal, no, klidně. To chápu. Na divadle, protože já jich moc nehraju. Mm. To bych chtěl. Ono to teda, to drama má jednu výhodu, že nikdy nezažijete disaster jako prostě průšvih. Protože je ticho celou dobu, na konci taky jdete domů. U komedie, jo, když je ticho celou dobu, tak to je, jako, to je blbý, no. To jako víte, co se stalo, no. Než to tady vždycky, když to skončí, tak můžete říct, dneska velice dobrý. No, já to znám. Já hrál taky Shakespeara. Vždycky, dneska to bylo hutný. Jo, tak. Akorát, když se rozsvítilo, tak chlapi dělali takhle, protože spali. To je takový problém. No. Ale tak jako klasický repertoár nebo moderní, to vám je jedno? To mi je asi jedno ve výsledku. Ono už dneska, jako co je moderní vlastně, ta definice asi úplně tak jako... No ne, tak je klasický repertoár, že jo, který se může dělat moderně a pak je úplně moderní nějaký. Já jsem otevřený všemu asi, jo. Já se ničemu nebráním. Tak to z vás vylezlo. No, tak vidíte, aspoň z Ostravy, když už ne z Brna, no. Ne. To sem ze všech koutů Moravy, nám to proudí do Prahy. Náplava je nejlepší. No, ale tak tohleto Fakance, to je dobrá iniciativa, vy jste jejich tváří jako nebo ambasadorem, nebo... Jo? Ano, ano. Už tak odpovídejte hned, jo. A já si myslím, že to víte. Aha. Já jsem si to ověřoval. A co pro ně děláte? No, my jsme pro ně točili spot, který běží jako před každým dílem i po každém díle. To je dobře. To je a fotili jsme na ten jejich e-shop právě ty čepice. No dobře, a když ty lidi jsou nemocní a potřebují tu podporu, tak se můžou někam obrátit jako... No, můžou se obrátit na tu organizaci, no, dobře, která dělá různé akce, jako dělá. Plně, no, různé přednášky a tak. No, a toho já bych se taky rád účastnil, protože si myslím, že to má smysl. To máte pravdu. To znamená, to se běží od rána? No, on jako oficiální start vždycky byl jakoby v 9 večer. Jo. Ale tím, že to bylo během covidu, tak aby tam nebylo 3000 lidí najednou, tak se mohlo vystartovat od 3 asi do 9, kdykoliv vlastně. Ano. Takže já jsem teďka naposledy... Startoval v 7 a byl jsem nějak po 12 ve Frenštátě s Třince, no. Jste startoval 7 večer? Mhm. Ty se běží přes noc, jakoby. Jo, to je ještě zpestření. Aby člověk z toho měl... Abyste neměl nudu z té cesty, protože nevíte, kde je vlastně. Já třeba jako Lysou horu si vůbec nepamatuju třeba. Lysou? No. O to ještě můžete být rád, že jste nedoběh do Katovic nebo někam. To je ono. Že doběhnete, ale oni gratulujem vám ptáně. Proště pána. Preboga švětego. Preboga švětego. To? Ježiš, Marat, jak byste věděl, že tady takovýhle věci dějou, prosím vás. Dějou se i horší věci. Beskydská sedmička 100 kilometrů, ne 102, nebo kolik jste říkal? 102, mě hodinky mi naměřili 102. Pane, jo, to já nevěděl, že se to takhle rozpoutalo. To má nějakou mnohaletou tradici? No, to jsem běžel poprvé, když mi bylo třeba 17, podle mě. Tohleto. A to jsem běžel jen dvakrát nebo třikrát. A já jsem to vždycky vzdal po 12 hodinách, když bolej nožičky. Takhle po 12 hodinách, chápu, že jako. Bolej nožičky, no. A máte tam nějaký lékařský doprovod nebo něco? No, ne. Ne, nebo doprovod ne, ale je tam... Cesty jenom a běžíme dál. Je tam povinná výbava, kterou musí mít člověk u sebe. No. Jo, lékárničku, no, na zádech. Aby si když tak pomohl sám. Jo, tam bych se asi já vnitřně uvařil taky. No ne, ono se to běží v lednu, tam vám bude zima. To se běží v lednu? No. Takže to je ve sněhu a je tam třeba pocitově, tam bylo minus 40 nahoře a tak. Prosím vás. Já myslím, že to porušuje několik vyhlášek a zákonů. Z hlediska zdraví těch, co to běžejí teda. No je pravda, že tam se podepisuje takový papír nějaký, no. Jo. Nevím, co to bylo, já no to je, podepíšu. A... To je ten, já vám řeknu, co to je ten vědomý souhlas, nebo jak se to podepíše v nemocnicích, že možná zemřete, že jo? No, jako na vlastní nebezpečí. Na vlastní nebezpečí, no. Vědomý souhlas, nebo jak, no. Jo. No, ale tak to já vůbec o tomhle neměl potuchy, že vy jste a celá rodina, tatínek, která běhá tohle, maminka běhá Lysou horu a sourozenci?
Sourozenci taky jako běhají, no. Nebo běhali, no. Brácha starší, ten má děti, takže na to jako moc nemá čas, ale ten hraje badminton zase. My všichni tak jako sportujeme. Ne, tak sportování chápu, ale tomuhle nevím, jestli bych nazýval sportem. Tohle vypadá jako útěk z povstání nebo něco takového. Přes ty hory ještě, že jo. No a sestra dělá jogu hodně a ta dělá balet, no. No tak to je hezký, no. Tak to je takový normální lidský. Jo, to vůbec není extrém balet, no. No balet je těžký, ale je to krásný. Je to hezké, je to hezké. Je to máte něco, jako s dovolením proti té sedmičce Beskidský, je to krásný, jo. Si představím, že by běžela 24 hodin s váma v teplákách, chuda. Tak tohle je krásný, no, ale tak na druhou stranu, tak není to povinný, že oběhá to, kdo chce, 3000 lidí, nebo kolik jste říkal? No. Tak je vidět, že tam je o to ohromný zájem. Je. A jinak signál tam máte dobrý, televizi chytnete taky. No, jako asi jo, tak ono jo, to pokrytí v tom Moravskoslezském kraji. Toho, že tam není co, tak poběžíme, no. Co tady, pojď, poběžíme. No. Ale ne, tak ono to má jako logiku vlastně ten závod, jak vznikl, protože to Libor Uherňák nemohl, protože ono to má jako simulovat výstup na K2 a oni nějak nemohli odletět, tak to nasimulovali vlastně v Beskydech. Jo, takhle to já nevěděl. No. To je jako výstup na K2. Jako... To má ještě 5600 převýšení vlastně. Aha. Jsem nevěděl. Možná. Čili když budu chtít na K2, myslím, že tenhle týden to nebude, tak si to můžu v Beskydech malinko odsimulovat. Dá se to. Dá se to. No a tak jako je vidět, že jste jako rodina ve výborné kondici. Jsme, já myslím, že jo. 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 A máte i stravu takovou upravenou běžeckou? No, ani ne. Ne? To ne. Normálně jako? Normální prostě. No tak to... Omáčky, maso. No. No a tak, jak vy jste k tomu dospěli, k tomuhle rozhodnutí? No vlastně skrz ten baťůžek. Jo? No. A jak? No, my jsme zjistili, že se tam nevejde jenom houska. No, ale jak jste přišli na to, že vlastně si to uděláte jako koncept? Protože jiní lidi by říkali, máme 3 děti, tam nevejdeme a potřebujeme pokoje a já nevím co. Tak jak vy jste uvažovali, že jste dospěli k tomu, že si najdete to řešení? No, my jsme dlouho jakoby schánili, že jo? A pak jsme jako vlastně zjistili, že jako na ten velký, hodně velký, jako nemáme. No to je, tak jsme si řekli, že si jako pořídíme na to, na co máme. Ano. A to bylo 37,5 metru čtverečních. No tak to vlastně jste na tom ještě docela dobře, že jste mohli to propočítat, že máte na 22 metrů. A... Ale dobře. A už jste to někdy zkusili takhle být jako v takovém jako prostoru? Minimalisticky. Jsme tam vedle, vlastně v té šatně, kde jsme byli, tak jsme to počítali a ta je ještě o metr na každé straně větší. Jo, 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 jo. No. Ta šatna. A bylo to tam v pohodě. No. Tam už je to pro vás takový jako neútulný, ne? Ne, dobře. Ne, ale jestli jste někdy takhle třeba cestovali jako v takových skromných, bych řekl, poměrech, to znamená bez věcí, bez výbav? No právě, my jsme se takhle jednou vydali jako na dovolenou právě jenom s těma baťuškama. Jsme si pořídili ty baťušky, všichni stejně velký. Ale ty malý teda. Ty malý. A jako zjistili jsme, že nás to jako hrozně baví. A počkejte, v tom malém, co jste měli na to cestu? No my jsme zaprvé jako letěli k moři, jo, s tím baťuškem. No. No a dali jsme si do toho baťušku prostě v oblečení a já jsem neměl počítač, myslím. No a foťák. No, jasně. A ty jsi tam měl knížku. Já jsem měl knížku. No. Jsme tam měli trochu lega. No. No a s tím jsme odjeli, vlastně nás hrozně bavilo to, že prostě nikde nečekáme, nikde nedáváme odbavování kufry, zavazadel, prostě prohlížečky. Nikdo nic nemusí tahat, všichni to unesou. No to je pravda, no to je osvobozující. A on je to velký trend teďko, ten minimalismus. No ale ono to fakt jako funguje, je to opravdu jako to není jako poza, jako že opravdu to funguje. Tak no to já tomu věřím. Tak jsme si říkali, že to tak jako nabalovat i s tím bytem, no. My, když jsme si, že jo, zabalili tu krabici, tak jsme byli úplně jako mega nadšení. Jako to no, bylo tak jako úlevný vědět, že jako vezmete tu krabici a jdete. Prostě, a je to. Dobrý. A víc nepotřebujete. Na skle. Jo. No tak jo, já vám to věřím. Já mám takový touhy taky trošku, ale mám taky zase pak problémy, že se bojím, že abych tam měl všechno, co potřebuju a on člověk tahá plno věcí zbytečně teda. No ale to bydlení bude něco jiného, to tam bude denně, že jo? No, ale tak jako
my jsme zatím těch 15 let jenom ten prostor vždycky jako zvětšovali svůj a člověk vždycky zabydlí ten prostor, který má, že jo, to je jako pravdu. Jasný. A kdyby nic jasný. Ne, tak to zahází aspoň. Přesně, přesně tak. A to víte, s těma malejma dětma člověk má strašně moc věcí, že jo, úplně jako... A teď, oni, teď už ty naše děti jsou v takovém nádherném věku, že my se těch věcí fakt jako můžeme zbavovat. Jo. Tak nám to přišlo jako bezvadný. No ne, tak netváří přesně, se jako teď víte... nadšeně, ale jako... Jonathan se na to koukal tak jako... Prostě jsme zjistili, že se nám do toho baťohu vejde všechno. Jo. No, to je to. Jo. To boží. Taky myslíš? No, jako... Když jsme jeli třeba do Kypru, tak to bylo dobrý s tím baťohem. No. Jakože jsme nemuseli 2 hodiny. Tak ono na Kypr a do těch teplých krajů, kdybyste jeli třeba do Kanady na sníh, tak jako nevím, jestli by to stačilo. No, tak to bychom nějak vyřešili, no. Jo, možná někdo měl baťušky 2. Je to možný, no. No. No, a teďko teda, v březnu by to mělo být zrenovovaný, připravený teda. Ono je to teď prázdný? Jo. Teď je to úplně prázdný. Jo? Teď je to prázdný, takže se to tam připravuje. Mm-hmm. A vy vám končí nájemní smlouva, takže se tam přestěhujete. Teď jak to budou mít kluci do školy a tak, budou to mít dál, než to měli? Hrozně dlouhý. Hrozně dlouhý, jo. Možná lepší tam nejezdit ani. Asi 15 minut, ale... Bude beskydská sedmička do školy, ale... Já hodlám jeden den promeškat. Což je hodlá jeden den. Promečka. Jo, ty hodláš jeden ten promečka. Jako na stěhování. Asi by nám mezi tím koupil nějakou helikoptéru, kterou tam mezi tím budeme dolítávat. Zase to 8 minut autobusem. Já, no, protože teď to mají jenom asi 3 minuty pěšky. Tak... Možná už by měli nacvičovat, že když tam mají 3 minuty pěšky, že by měli obejít parká bloka, takovou beskydskou sedmičku a pak teprve do školy. No. Normálně nám musíte mezi tím zařídit nějaký 5-hvězdičkový hotel, aby blízko naší školy, takže se tam budeme docházet. A pak opravdu nějak klidně se budeme ubydlet u vás, ale mezi tím v 5-hvězdičkovým hotelu. Jo, mezi tím, že budete v 5-hvězdičkovým hotelu vedle školy. Jo. Dobré jezdit na víkendy, no. Jo, že se zastaví doma. V pyramidě, no. Tam byste mohli zařídit bydlení. Že se zastaví na pobavení. No a co Samuel, ty chodíš do stejné školy jako oni? Jo? Chodíte... Jo, zatím jo. Zatím jo. No, tak. Ty máš ale jako vlastně trošku větší možná potřebu nějakých věcí, tak už to máš rozmyšlený dobře? Já jsem se do té krabice teda taky dal, jako docela v pohodě. A kluci jsou teda na druhém patře, jako nade mnou, a já jsem dole. Jsi dole, vzorně. Kdyby se zvoženil, tak abyste se tam nečli. Což znamená, že by nás moc neměl štvát, jinak potom budeme večer mlátit do postele. Jo, jo. Ne, ale tak mně se to na druhou stranu ohromně líbí a nejsem si jistý, jestli bych jaksi psychicky obstál. Ale to vy nemůžete taky vědět, to se uvidí. Ne. My si vás pozveme za rok, jestli to bude možný. Ale taky na tom chtějí udělat nějaký místečko, kde budeme mít úplně, kde si budeme moc pařit až do nekonečna. Kde budete moc pařit? Jako na komputru? Ne, ne, na YouTube ne. O svoji hru, kterou máme všichni 3 a mezi tím si taky radíme. Aha, takovou hru, na který se radíte, jo. No tak to víš, tam když někdo začne pařit, tak celá rodina bude vědět, kdo paří a co. To, s tím se musí trošku počítat. A na druhou stranu, tak je tam ten rozdíl, že to bude vaše a třeba jednou zase budete do většího. Bude to zase obrácený zážitek, ale jak říkám, teď je to trend. Mít jaksi způsobem minimální prostor, maximálně využitý, ale nedělat věru s těma bytama, majetkama, domama a vším. A rodiče mají taky takhle? Mm-hmm. Jo, jo, my máme taky krabici. Tak se podíváme. Aha. To je Joli zrovna, no. Tak tohle má kdo? To jsem já. To jste vy. Mm. Aha. No tak tolik knížek, proč nečtete elektronicky? Já čtu elektronicky, no, ale tohle jsou ty, který jako... Si chcete vzít, jo. No, no. Tam jako vlastně nic jiného není, no, v podstatě. Já koukám, to jsou samý knížky. A dál máme tatínka teda. Tady dády dá. Tady dády dá. Jako konečně dá, jsem se zabalil. Jo. Jo, ale to vy máte podobný jako vaše paní, taky knížky, taky foťák. Proč máte 2 foťáky? No, protože jeden je Joli a druhý je můj. No. No, takže to je to, co máte připravený jako do té krabice.
Aha. A pak je ještě baťušek povolený. No a pak je ještě jedna krabice na oblečení. Jedna krabice na oblečení. A do baťušku si může dát každý, co chce, nesmí to být přes ten baťušek. Jo, ale to je takový ten malej jako. Jo, to je malej baťušek, takový jako broučci, jako... No. Je, no tam se vejde houska, že jo. No tak to budeme se zájmem sledovat, ale je mi to sympatický, nemůžu to popřít. Ale trošku jak si myslím, že jste odvážný. Máte taky takový pocit? Aha. Jo? Aspoň když je takhle malej, tak až budeme velký, tak se budeme muset odstěhovat do vlastního bytu a nebude mámě stát to ubydlet ve sklepě. No, takhle, to si takhle děti slibujou, pak se to mění někdy a pak jdou právě rodiče do sklepa nebo žádají. Nebo žádají právníka, aby ty děti vystěhoval. Asi tak. No, tak samozřejmě nebude to na to asi si tam zvát moc kamarády a takový, to stejně nemá cenu. No, jako s kamarádem, když jsem velký, tak teď spolu chodíme ven. No. Ale teď, jak se budu stěhovat, tak už je to hrozně daleko pro nás oba, aby jsme mohli spolu chodit ven. Zastávky tramvají. Jsou spovykaný ty děti. No právě. To je pro mě něco, jako kdybych jel 20 let. 20 let. Takže do teďka budu do školy cestovat 20 let. A on, když je takhle náročný, jako má to vrozený, počítáte s tím, že s ním můžou být komplikace po nasilování. To je pro ně jako 20 let, takže možná vám ráno řekne, pro mě to je tady jako myší díra, já odjíždím do hotelu. Tak je to teda šatna samozřejmě, ale... A taky šatna, kdo bude v pracovně? No, zřejmě já. No. A co tam budete dělat? Dívat se, kdo kam prošel? Já si vezmu ty sluchátka, o kterých jste tady bavili. Jo. Tak já furt tady necourejte, vidíte, že tady sedím. A pojedu bomby. A tady máme dokonce schéma toho bytu. No. Tak je to vypadá velký, když to člověk vidí nakreslený. Že no to největší je ten dvorek. Tohle je dvorek? Jo. No tak to je kolos. To má minimálně 40, ne? 39,5. 39,5. No. Já lítám s tím půl metrem. Co jste přišli? Nejsem schopný to říct přesně. Tak to je on, to je on, to je on. No. Tati, ten doleťák na tu mumii halloweenské, nevím kam ho dáme. Nebudeme ho dávat na záchod, aby se s ním už tak dostal, jestli myslíš. Já jsem jenom do teďka budu teď schovávat cookies, abych tam vůbec přežil, jo? Zdá se, že kluci tohle využili tyhle platformy k vyjádření určitých požadavků, který doma tajili. Jonatan vůbec nemůže se zastavit zatím. Ne. Ten se teď rozjel a pojede. Musíme ještě koupit větrák na záchod. Kvůli tobě, viď? Ne, kvůli tačím bratru. Já jsem, co se týče záchoda, úplně v pohodě. Jo? Tam bude obrovský jak něco? Cože? Ne, na tom záchodě je pomalu jako větší, jak ten byt, no. Škoda je, ale že já salát nejím. Neboj se, dostaneš okurku třeba. Snad na kyselou. Ne, ale ta zahrada, ta to řeší, když bude akutní problém, tak se tam jo, dá být. Jasně. No, dokonce tam můžete... My nejsme blázni. Byste tam mohli stavět možná, nebo přistavovat. A když okurka bude moc drahá, no tak koupíme dýně. Co koupíte? Ona totiž chutná dýně, syrová, dýně. Chutná stejně jako okurka. Jo. Počkáte. No on ti nechce dát ten mikrofon. Ne. To se budete muset odnaučit v tom malém bytečku, si budete muset dávat všechno jako. No, ale až nám budou třeba docházet peníze, tak si tam na té zahradě můžeme postavit planetárium. Planetárium? No. No možná lepší záhon, ne? Ne, planetárium. Jakože by se skoukal hladovej na hvězdy, nebo co? Ale tak buď tam budu mít záhon. Lepší merkev, ne? No, buď tam budu mít záhon. A nebo tam budu mít planetárium, ale to zas budu mít velký hlad. A no. Proto tam budu mít záhon vedle planetária. Jo, záhon vedle takže planetária. Takže až budu mít hlad, tak si zajdu vedle. Nebude to tak broučku uvidí. Já místo planetária navrhuju záchod.
Jsi nějak fekálně jako zaměřený. Veřejná kadibutka. Ty máš pocit, že takhle tam v této oblasti je hodně srandy, jako vy. Tak ještě mě taky něco připomíná, no. Ještě diskokoule, je to úplnej plást středoškolský. Jo. Ne, ale tak je pravda, že zahrada to je uklidňující element, kdyby bylo nejhůř, je to další prostor, případně děti... Zatím základní plas. Klid, on je ostrej, ten Jonata. Se na něj dělá takhle, jako jo. Takže mu říkáme to, štrudle. Co štrudl? No, že to je štrudla žížela. Takže on si probuduje cestu kamkoliv. Co bych nerozuměl. Ne, jakože... Máme jako spoustu přezdívek, no. Jo, vy mluvíte takovým svým esperantem trošku, což v tom malým bytě bude výhodný. Protože kdyby vás někdo poslouchal, tak nebude vědět, o čem se bavíte. A už jste koukali, jaký jsou tam sousedi a tak? Ne. Jo, já jsem byla na nějakým tom... první schůzi vlastníků v životě. Vlastníků, jo. Hmm. Jaké to bylo? Bylo to dobrý. Jo. No já jsem se toho strašně bála. Já jsem tam nesla alkohol a koláčky. Zajď tam cookies. Ale ono se to konalo v hospodě potom. Oni, aha. A, tak... a jste si jistá, že to byli vlastníci toho domu tam? No jo, jo. Jo, a tak to bylo dobrý. Bylo to super, padali měla... sympaticky všichni. Jo, jo, jo. Jo. Když se budete chlapci slušně chovat, tak to tam bude dobrý. Jonatán, slyšel se, jo? No tak, jako nemůžete dělat bengál baráku, že jo? Bingo. S váma bude srandy. Ne? A protože záchod na té zahradě bude stát málo, no tak tam, no tak u toho záchodu bude ještě bowling. Ještě bowling vedle záchodu. Aby to zákazníci nenudili. Že by se využil ten záchod na ten bowling, ne? A co když ten člověk vyjde na záchod a bude tam mít rovnou celý bowling? Budeme prostě na záchodě hrát bowling. Tím bych to uzavřel. Vždycky takhle věde, kouláme, jupí. Jo. Místo kůželek bude toaletní papír. A možná ty seš to... fekálně úplně opojený. A možná to občas bude i strike. Cože možná bude? No, že možná dáme strike. Strike? No. Všechny strafy. Je to možný. Záleží, jaká bude ta toaleta předtím. Ještě jednou připomínám, nebudou to kůželky, ale toaletní papír. Tak děkujeme za připomenutí.